Tak my dnes budeme hlasovat proti výběru správce stavby. Ty důvody jsou v zásadě dva. První je, že ta zakázka je předražená, že podle ohradu radnice původních měla být přibližně 10 milionů korun, což bylo na druhou stranu podseklé. Reálná hodnota té zakázky je okolo 15 milionů korun, takže těch 30 milionů je opravdu předražené. A ta druhý zásadní důvod je ten, že není úplně jasný jako další postup města, protože jsou tam jako smluvní problémy, takže bychom požadovali upravit tu smlouvu a vysoutěžit znova. Na dnešním zastupitelstvu budeme rozhodovat o správci stavby, lépe řečeno smlouvě o něm. Myslím si, že to je obrovský signál a vlastně možný začátek opravdu výstavby fotbalového stadionu. Pak, když schválíme tuto renovovanou firmu Arcadis, tak věřím tomu, že do konce srpna budou zveřejněny podmínky pro výběrové řízení, které by proběhlo v průběhu podzima letošního roku, a na konci letošního roku bychom měli znát zhotovitele stavby. To znamená, že začít stavět, protože máme stavební povolení, by se mohlo v roce 2021. Pro mě je to vlastně poslední možnost, jak opravdu ten fotbalový stadion postavit, protože jsme v limitu financí, čili celý stadion postavíme zhruba za 600 milionů korun a bude v něm obsažena i multifunkce, to znamená, nebude jenom pro fotbalisty, ale budou moci využívat i jiní sportovci, budou tam volnočasové aktivity a celé to nádherné území kolem Orlice se uzavře a budou na něm všichni Hradečáci píšní. Tak my stavbu fotbalového stadionu podporujeme, podpořili jsme i navýšení finančních prostředků, ale současné hlasování o správci stavby nepodporujeme, protože si myslíme, že ta smlouva je napsaná špatně, že by ten správce stavby měl být přesoutěžen, protože první společnost, která byla výrazně s nižší cenou, složila vlastně, nepřevzala nabídku, my bychom měli hlasovat o společnosti čtyřikrát dražší. My si myslíme, že to je nezodpovědné a navíc ty finance zdaleka nejsou konečné, které bude město za to platit případně. Tak my určitě výstavbu nového fotbalového stadionu podporujeme, jenom bohužel vlastně ty podmínky pro výběr správce stavby nejsou uspokojivé, ať už po obsahové, tak právní stránce, ta dokumentace není kvalitně připravená, není tam vůbec žádná provázanost na smlouvu o dílo, kterou bychom taky měli mít k dispozici, to znamená, jsme nuceni vlastně hlasovat proti výběru správce stavby, ale máme alternativní návrh, jak postupovat bez ztráty času, takže věříme tomu, že se to posune dál. Chci říct, že nás to hodně mrzí, že ta cesta k novému stadionu je taková dlouhá a naším zájmem je také pomoct k tomu cíli, ale ten krok, který je dneska navrhován, je pro nás nepřijatelný. I jsme vyzvali původně radu, aby to bylo v kompetenci zastupitelstva rozhodovat o správci stavby. To, co je předkládáno dnes, tak ten návrh se nám za hodně předražený, protože když byly dva uchazeči a ten jeden měl 7 milionů něco a druhý 31, tak je to takový hodně nepoměr. Dále jsme se tím trochu víc zabývali, myslíme si, že by bylo potřeba, aby byly současně zpracované i smlouva s zhotovitelem stavby, která určitě ukotvuje některé povinnosti toho správce, takže by měla být v nějaké kompatibilitě vlastně s tou smlouvou správce budovy. Takže dneska my tento návrh určitě nepodpoříme a diskutovali jsme i s některými kolegy z opozičních stran, kteří se tím zabývají. A myslíme si, že by mělo být vyhlášeno nové výběrové řízení s tím, že samozřejmě se připraví tyto podmínky a třeba v srpnu bychom mohli třeba ten krok další učinit. No tak já se těším na to, že snad se nám podaří dneska schválit správce a přes prázdny připravit podklady k tomu, aby jsme mohli na konci srpna schválit zadávací podmínky a vyhlásit výběrové řízení na dodavatele stavby. Doufám, že to tak projde, protože to, co se děje v poslední době, mi připadá, že se tady opět někdo rozhodl, že stadion prostě Hradec Králové mít nebude, že ho nepotřebuje. A nebo také možná někteří političtí rivalové chtějí, aby tato koalice ten stadion nezahájila a tím pádem nezískala politické body. A proto si možná udělají cokoliv. I odvolají stávající vedení města. A to říkám přesto, že já jsem v opozici taky. Ale já chci, aby stadion byl. Dělám na tom nějakých 20 let. A těch 20 let jsme pořád v bodě nula.
takže doufám, že dneska se to posune někam dál a že ten stadion postavíme. Tak já musím jednoznačně říct za klub ANO, že my souhlasíme s výběrem správce stavby firmou Arcadis, která je velmi zkušená, postavila několik evropských stadionů a to nás bere přesvědčení v tom, že je to firma, na kterou si můžeme spolehnout ve všech směrech, že dokáže připravit výběrové řízení na dodavatele stavby, tak aby to bylo bez problémů.